Takhle bychom si asi všichni představovali, a to nejen tady v aktualitách, vánoční stůl plný vitamínů. Ve studiu vítám podnikového ředitele Zeleniny Brno, inženýra Jana Krestu. Hezký večer. Děkuji, dobrý večer. Soudruhu řediteli, celý rezort obchodu stojí před otázkou zásobování vánočního trhu. Bude všechno, co jsme divákům aktualit v této chvíli ukázali, na trhu k dostání před Vánoci a v průběhu Vánoc? Neodmyslitelnou součástí přípravy na mikulášský a vánoční trh je dostatečná nabídka tohoto zboží. Letos máme 3000 tun banánů, mnoho tisíc tun citronů a pomerančů. Dohromady je to 14 tisíc tun. Mohu našim divákům říct, že je to o 15% víc než v roce 86. Vy hovoříte za Jihomoravský kraj. Jak si myslíte, že budou zásobovány ostatní kraje? Všech 7 krajů je zásobováno podobnou mírou. Řada diváků se nám píše z malých měst a vesnic, že v podstatě si už banán ani nedovedou představit. Dostane se toto ovoce i na tato místa? Jistě, vzhledem ke dobré spolupráci, kterou máme s obchodem potraviny i jednota, je téměř záruka, že na Vánoce do obou systémů bude dodán v dostatečné míře.